Ty vole, to už jsem se jenom pošlil do těch svodidel, dobrý. Co mají Čiži, čau, já jsem se neček 11 z Ginky, prostě zavítám vás u nového videa, no a dneska tak se podíváme na nové VRC, takže jdeme na to. GKCZ mikiny, trička, polokošilek, šiltovky a mnoho dalšího najdete v popisku videa. Takže ano, nové VRC, VRCčko od EA, tu máme, respektive je to VRCčko, který teďka patří pod EA, ale dělali na tom Codemasters, který dělali normálně i Dirt Rally a celkově ty dirty předtím, takže uvidíme, jaké to bude. Tak, nový VRC, ano, já si tady musím nastavit teda nějaký ty věcičky první. Tak, hledáme si teda Česko, jasně, a můžeme si tady nastavit jméno, tak já si tam normálně nastavím svoje jméno, když už. Nebo já si tam napíšu aspoň takhle, počkej, jestli mě to dovolí psát. Diakritiku ne, tak dáme takhle Tomas, Synek, ano, to je, tak je určitě moje jméno, 100% ověřeno. Tak, proč mi to hodil jako Nick Dynamo, WTF, co to je, kámo? Dobře, bez komentáře, co to tady je za Nicky, dobře, zajímavé. Asphalt Artist, jo, to jsem přesně, 100% ověřeno. Hele, počkej, můžeme si dát 11 jako číslo, můžem. A máme tady několik, jakože, jak bude vypadat. Tak, počkej. Tak já si tam hodím třeba tady toho týpka, dejme tomu, nebo počkej, co tam ještě dál. Počkej, tady to, dobře. Já si hodím třeba tohohle. Asi tam není čeština, co se týká toho kopilota, no to asi ne, no. Nevadí. Jo, pozor, my si můžeme i nastavit jméno kopilota, dejme tomu. Dobře, tak je nějaký nápady? Jak bychom ho mohli pojmenovat, když tak? Mikey to, jo, to je dobrý nápad, dobře, tak já ho nazvu Mikey to. Tak jo. Já ho nazvu Mikey to skoč do pole. Tak, to je nejlepší nápad. OK. A můžeme si teda nastavit i nějakou tu obtížnost jako prvně. Tyjo, co tam dáme? Těžko říct. Mě by to zajímalo v porovnání třeba s tím Dirt Rally. Jasný, pro, všichni píšete pro, no tak, hele, když to tam budu dodělávat, tak je to na vaše triko, ale. Zkusíme, tak, kalibrovat, dobře. Tak, ručku tam teda nemám takhle, to nevadí. Možná, že si ručku budu dávat potom jako na nějaký tlačítko. Ne, já si dám možná ručku potom zase jako na řadičku, no uvidíme. Já budu řadit pod volantem, nebo to se ještě uvidí, jak nám to vyjde. My, pokud se nepletu, bychom si tam měli moc budovat potom i svůj tým. To bylo i vlastně v těch předchozích VRCčkách, ačkoliv to by vlastně bylo jako od jiného studia. Tak, doufám, že se tam bude moc dát hlavně škodovku, samozřejmě, to je nejpodstatnější věc, nejdůležitější věc. Hele, můžeme dát klidně kariéru zkusit. Uvidíme. A schválně. And my boss, he thinks you might just be the one to take this team to the top. Jo, já jsem určitě dobrý člověk na to, aby to pozvednul ten tým. Já bych dal mé VRCčko, ne? Team Brand. Jo, já se budu tady vybírat jméno. Pozor, název mého týmu je Synek Racing. Nejlepší název. Tak to necháme rovnou. Co tam je za to za symboly? S tím se tady nebudu 4 hodiny nastavovat, jenom tam něco hodím. Dáme tam třeba ten kaktus, to je naprosto ideální, řekl bych. Krásnou barvičku. Tady něco jako GKCZ barva, dejme tomu, a dobrý, takhle to máme. Mě úplně deprimuje, jak je divně na střed zarovnaný ten kaktus, ale to je detail. Tak, berem, tak dobře, já to skipnu. Dobrý, já potřebuji hrát hlavně, tak. Okej, okay. My tam máme i budget na vozidlo, na celkově ten náš tým a tak dále. Tak počkej, podíváme se, co tu máme za ty vozidla. Jo, vy jste předtím, nebo jsem psal, že škodovka jezdí, nejezdí ve VRCčku, ale ve VRC2, to se možná mohl dát teda tím pádem radši, no. Já jsem chtěl jít se škodovkou totiž. A nevím, jestli to teďka už budu moc přepnout, no. Dá se to ještě přepnout? Jestli mě to bude provádět znova s tím. Ne. Nebudu to pak muset znova. No to je jedno, tak necháme to takhle. Já chci hlavně už jet. Hele, co bychom si mohli, já bych si možná dal tu Toyotu. Tam je docela láká. Dáme si tu Toyotu GR-ko, no. Tak, hlavně mě tam hodí už, dobrý. Tak. Já tam možná nebudu mít nastavení vůbec. Ty vole, co tam je za nastavení? To se zjistí. Můžete myslet, co to byl za zásek? OK, uvidíme, snad to bude v pohodě. Já si musím ale... Ty, ale ta zpětná vazba je... Super, on to asi podporuje ten True Force taky. A uvidíme, jak je to podrží v zatáčkách, a nebo ne. Oj, kameny. Ale teda, jako slyšel jsem od vás dost, že jste psali, že to není úplně dobře optimalizovaný, tak uvidíme. Jestli to budu muset ještě trošku se s tím pohrát. Což není poslední dobou ani překvapující, v dnešní době je každá hra blbě optimalizovaná teda. Takže jakoby, to mě ani nějak nepřekvapuje.
Já se pak musím vzít ty závodní rukavice, to mě určitě pomůže, že jo? 100% ověřeno. Ty vole. Úplně ten efekt toho deště to úplně dosekal malem. Co jsem trošku zbrzdil, já si musím nastavit nějak tu ručku normálně, no. Protože tlačítko na volantu ručka je úplně na dvě věci, no. Jsem tam. Dá se dát i pohled ze třetí osoby? Jo, dá. Ale tak ono je to nejlepší hrát s first person s volantem, ale můžeme to potom jen tak zkusit. Hele, dobře, tohle klidně necháme být, jak je. Super, takže každopádně, teď tady máme teda už řízení toho našeho týmu. Počkej, můžeme tady zpravovat teda naší garáž, jasně. Jo, můžeme se i přidat vozidlo. A tady i builder, počkej, to jsem možná mohl předtím zkusit. A počkej, můžeme si tady možná dát i tím pádem tu... No, jestli na to bude mít peníze, teda to je otázkou. Počkej, anebo tadyhle si to možná taky můžeme kliknout. Že bychom si sem hodili... Případně jako fáby, můžeme. Teoreticky bychom možná mohli. Mohli bychom si hodit tuhle. Počkat, já se ještě mrknu dál, co tady máme. Subaru to máme, jako je, není tady toho vůbec málo. Nějaký retro rally by potom bylo zajímavý. To tedy, postav vlastní, ale to bude asi nadlouho a nevím, jestli tam na to bude mít úplně rozpočet. Já se podívám, co tam je za nastavení vůbec. To jsem vůbec nějak nestudoval. Když si dáme prostě třeba tadyhle, tak si můžeme, jo, my si vyloženě můžeme potom nastavit jako motor a všechno, ok. Tak hele, s tím se teďka asi zdržovat nebudem, ale můžeme to potom později, když tak taky zkusit. Ok, uvidíme. Já teďka asi normálně dám závod prvně, čili se v té customizaci tady, jo, můžeme si jasně měnit i polepy a všechno, těch vozidel, že si můžeme dát úplně custom, ok. Tadyhle možná bude muset najít mou tým prvně, co? To si pamatuju, že v těch původních VRCčkách bylo taky něco takového. Jo, tady potom máme různý odemykání tedy v rámci těch týrů, jasně, různý vylepšení a tak. Tadyhle si primárně můžeme najmout tedy do týmu někoho. Kalendář, jasně, tady máme tedy jednotlivý ty eventy. Motor show, počkej. A můžeme si tam vybrat teďka, teď bychom možná v rámci tohohle eventu mohli pobrat to teoreticky jednu z těch škodovek. Tak co myslíte, že bychom vzali tuhle, to bychom možná mohli. To bychom mohli, no. Je to voda, ne? Já myslím, že jo, ty oni vypadají už tak podobně, poslední dva, ale je to voda. Tak, dobrý, berem. Jo, jasně, dvě auta ještě, určitě. Ne, to mi jedno stačí. Jo, my potřebujeme tři ty sloty, aby jsme mohli jít na tu show. No takže si můžeme k tomu pobrat ještě, naštěstí máme dost peněz, takže si můžeme ještě, tak si pobereme ještě jednu. A tak vezmeme ještě druhou Fabii, ne? Ale možná by bylo dobrý nějak, aby byl trošku různorodější ten park, řekněme, vozovej. Není tady mini, ale vlastně prostě pobrat třeba Peugeot 205 nebo něco. Jo, mini, počkej, já beru mini. A nebo ale ta Ibiza taky nemusela být špatná. Mě teda docela láká si vzít mini k tomu. Vezmeme takhle, my máme tam dost rozpočet asi, takže to se zvládne. Tak, ok. Tak, teď snad v pořádku. Je to tam dobrý, jo, pohoda. Jo, my tam máme jednotlivé věci, co pak musíme splňovat, aby byli pak i sponzoři spokojení a tak uvidíme. Dobrý, ale tady máme jednotlivý jako ty eventy, ale rád bych dělal tady, no, závod, jasně. Jo, my, že tam na to nemáme vozidlo, aha. V rámci té třídy. Tak to je zrada, počkej, tady. Ok, tady bychom mohli. Yes, tady pojedeme s tou Fabii. Tak. Ať už konečně, a dáme si tam jednoho z těch mechaniků tadyhle. Tak si dáme toho prvního a můžeme jich dát i víc, ne? Že bychom tam nakombinovali, pokud nám to vyjde. Dáme tam tyhle dva, to tam snad nám nějak vyjde. Tak. OK. A schválně. Jo, to se zvládne. Doufám, že mi věříte. Tak. Hele, tak schválně. Teď už je to opravdu závod. Proč jsme si vybrali růžový ty... Naše závodní ty, nevadí, to pak přenastavíme třeba. Tak schválně. To už bych si měl krásně pamatovat samozřejmě teďka, tak uvidíme. Teď to nesmím zbořit, nebo se nedoplatím. Když by to bylo horší. Tak snad. Ty vole, to vyšlo jakž takž ještě.
Logitech Pro Racing Wheel mám teďka. Teda sorry, Logitech G923 mám. Chudák převodovka. Ta bude trošku v hajzlu. Tak tady jsme teda zpomalili zbytečně, no nevadí. Joj, trošku drápaneček, nevadí. Skála. Skála není kamarád. Se obávám. Počkej, o to ještě pokrač. Jak to, že my jsme nejeli předtím tuhle část, ale mtf. To byla docela zrada teda. Jak je možný, že v těch testech jsme jeli jenom tu první stůl? Já jsem si možná mohl přemáčknout ještě to. Já jsem jel jenom fakt úplně začátek toho závodu předtím. Tady jsme ještě nejeli, ty vole. No to nevadí. To je vždycky zkrácený, aha. Tak to je zrada, já si myslím, že jsme si projeli celou tutu. Nevadí. To se vymyslí. Už jsem se jenom pošlil do těch svodidel, dobrý. To je škrábaneček. Hele, auto nerozbijem, nebojte. Dobrý úsek. To bylo dost close, ale dobrý. Teda nevím co, myslím si, že převodovka už byla čtyřikrát v háji. Totálně. Po tady tom průjezdu, ale to je detail. Detail. No. Jsme zpátky, dobrý. Ale dokud vás to nevyhodí úplně, tak dobrý, ne? Skoro tam, ne? Bych to rozšvíhal na poslední chvilku, tyjo. Dobrý. Tak, jsme tady. Krása. Je to tam. Tak, doufám, že budu aspoň třeba v polovině jakoby toho žebříčku. Doufejme, ale baví mě to, tyjo. Jako, myslím si, že ta fyzika je opravdu hodně podobná jako prostě v Drzdrlí, jak známe. Jo, jsem první dokonce, nevěřím, dobrý. Tak to jde, počkej, když jsem si to dával na hard, ne, tak to docela vyšlo dobře teda v tom případě. Sice mám teda jinou klásu, ale nikdo se tam na to nestěžoval. Jsou tam kosmetické poškození, jo, to jste mohli vidět i na začátku, jak jsem to tam rozšvihal. To tam konec konců možná je vidět i teďka. Respektive, jo, my máme další stage. Tak to nám tam hodí teďka, že jo? Já jsem to teda vlastně opravoval už trošku aspoň. Takže to je taky druhá věc, no. Ale myslím si, že nějaký poškození tam bude vidět i teďka, no.
Kup si Ibizu, my budeme muset upgradenout garáž. Jo, vidíte, že to je trošku odřený a tak. Ale, to, já myslím, že hele, teďka je to skoro netknutý to auto. To je úplně v pohodě. Řekl bych. No a počkej, a ta druhá stage bude opačně, nebo? Nebo jak to tam máme? Asi se to nedá to, může odpadnout i kolo. Řekl bych, že jo, na to, když jsem zapl ten hardcore damage, tak si myslím, že jo. Tak bych řekl, že jo. Tak hele, tak asi dáme další závod, uvidíme. Tak hele, zkusíme to tady to, zkusíme hlavně nápravy trošku dát dokupy. Na tom asi ani nebudeme šetřit radši. Jo, ale já myslím, že my to můžeme prostě, jako, že nesmíme se dostat jenom do plná, že jo. Ale že to klidně můžem mít takhle asi, že jo. Když to počkej, kdybychom tady ještě přidali takhle. Jo, to už je moc, to už bychom dostali. Tak to ne. Tady bychom dali bodywork, můžeme dát klidně to. Můžeme dát klidně quick fix, to je v pohodě. To by nám tam snad nějaký penalizace zázračný dát nemělo. Doufejme. Tak žádný penalizace nejsou, je to v pořádku. Hele, je tam pár škrábanečků, ale to je v pohodě. Tak hoši, držte mi palce. Ať to dopadne dobře. Ale zatím se mi s tou Fabii jede pěkně docela. Tak schválně. To budeme mít znova ten stejný run? Jo, vypadá to, že jo. Jo, asi jo. Tak teď to neseš rotovat ještě, no. To projde hezky. Věříme tomu. A ta zpětná vazba je super. Určitě to, podle mě to určitě podporuje ten True Force, si myslím, řekl bych. Je jinej, koukám na to teďka, no. Takže to bude zase premiéra, nevadí. To se zvládne. Budem doufat, že to projedu nějak normálně. Málem dostal do smíku bot, ale v pohodě. Teď jsem mohl použít tu ručku, ale ty vole, to se musím zvyknout na tu ručku, jak se tam ovládá s tou řadičkou, uvidíme. Že to mám jako nastavit na té řadičce, tak jako provizorně, uvidíme. No, to je v pohodě, jsem dožené. Já jsem potřeboval trošku jako se podívat do lesa tam. Když tam něco neroste třeba, že jo, zajímavýho. A tady znova, že jo. Potřeba trošku otestovat, jestli jsou pneumatiky dobrý. Oni nám za to zaplatili sponzoři, aby jsme tam porovnali trošičku jako lesem pneumatiky, že jako aby jsme ukázali, jak jsou pěkně odolní. Ty bude, to možná přeháním tou rychlostí trošku. Dobrý. Aj. Ty vole, dobře, to bude zajímavý s tou ručkou. Jo, tak to už bylo trošku moc, asi jo. Řekl bych, že asi. Malinko. Tyme, tak tady budu mít ale úplně na dvě věci čas. A ty jak to, že tam není, že si to nemůžete projet dopředu, jakoby tu trať? Nebylo to náhodou u těch vrtrelí předtím? Vy jste trošku znali tu trať předtím. Nevadí, to doženeme ještě. Wow. To vyjde hezky, ještě to se zachrání. Chudák auto. To auto dostane ještě větší rány než tohle. Třeba tady by mohlo odletět do příkopu. Ale to se nestalo naštěstí. Ty vole, to už bylo docela close. Right.
Co mají? Jo, tak teď je docela dobrý to jméno toho kopilota, no. Skoč do pole, akorát to bylo skoč do lesa, ale to je detail, no. To je v pohodě, to je v pohodě. Dá se to ještě jednou, já doufám. Jak chce ještě jednou? Doufám, že to dá nějak. Asi ne, co? Dobrý no, super. To super. To Cčko na obrázku té značky, co ti říká navigátor značí, takže to nemůžeš katnout. Jo, já vím, no, ale nemluvil o tom lese, co tam je dole. To se nějak vymyslí, hele. Dobrý, hele, první závod jsem byl první, druhý jsem to rozšvihal v lese, tak super. Počkej, můžu restart? Ale to, jestli to nedá restart, počkej, the stage, tak to by mělo být v pohodě, ne? Jo, dobrý, můžu znova, OK. Tak to projde, teď to bude lepší. Tak, držte mi palce. Teď to projde určitě super. A nemusel bych to úplně rozbít, já jsem se ani nedíval, jestli nemusím to opravit, no to je jedno. Snad to bude v pohodě. Aspoň tomu minimálně vezme. Wow. Už to chtělo ulítnout. Aj, ne. Super. Jako aspoň jsem nesletěl úplně dolů, ale to je detail. To se stane, no. Ale lepší než to úplně ukončit totálně tadyhle někde ve stromě, že jo. Tyhle s tou ručkou to musím nějak vychytat tadyhle. Moc ne, ale dobře no. Jsou tam houby. Už ne, rozjezdil jsem je, protože do toho lesa jezdím nějak moc často. Tady jsem možná vyletěl. Jo, to je, jo, tam jsem vyletěl. Jsem si jistý. Tak jsme tam, nevěřím. Ačkoliv nevím, jaký bude ten čas, ale mohli by se být aspoň, nevím, ve vrchní, nevím, top 5 třeba. Aspoň. A nás to zázračně hodí zase první, ha? Mohlo by? Nevěřím, je to tam, je to tam. Tak. Takže páni, hele, nevím, jestli zaslouženě, ale máme tam první pozici, nevěřím. Nevěřím, nevěřím. Tak, sice byly tam nějaký takový pochybný věci, ale to nevadí. Jsme tam, první pozice získaná. Nádhera. Tak. OK, ale hele, za mě ta fyzika je super, jako mě to mě baví minimálně. A já fakt jako přirovnal bych to, že to je hodně podobný jako prostě Dirt Rally. Jako logicky je to podobný, když to je od stejných tvůrců, ale jako stejně no. Můžeme zkusit schválně dát teďka zase, počkej, o Monte Carlo, no tak to bych bral. Tak, vezmeme to GR-ko, mě to GR-ko upřímně docela zajímá. Jako to GR-ko je jedno z mála aut jakoby poslední doby jako novějších, co mě jako i reálně docela zaujalo jako minimálně té třídy. No, osvěžení jsem stejně nepotřeboval. Tak, dáme ten shakedown, takže ten shakedown je opravdu jenom ten úplně začátek toho. Já jsem právě doufal, že tam budeme mít jako, že možná si projet celý ten závod jako na nečisto. Jako teoreticky bychom mohli, takže bychom šli prostě přes minulý rychlý závod, ale tak to by nebylo ono, že? Tak, schválně. Tyjo, to bude jiná teďka. Já jsme ani tuhle třídu pořádně neprojeli, co? Takže to bude ještě velice zajímavé. Hele, volám důležitě G923 mám, když tak. Tyva, ty výhledy jsou tady pěkný, no. 40, short, 70, short,
To zase jako jo, no. To bylo hodně rychlý, a tak to je ten shakedown, no. Jo, ale tak tohle bude dobrá jízda, jo. Když teda nesletíme dolů tam potom. Samozřejmě. Tak jo no. Tak, teď to dopadne. Víc close jsem to projet nemohl. Tady odřem to. Fasádu. Co dělám, kameru? Tudy jsem nechtěl. Nevadí, já jsem jel na výlet. No nebudeme mít asi úplně moc dobrý čas, co? Kameru! To je detail. Česká vlajka! Čau! To bych si dělat neměl. A já chtěl pozdravit. Jsem chtěl udělat radost, to nevadí, že jo? Jsme úplně v pohodě, samozřejmě. Zvuky jsou fakt přesně jako z reality, jako zní to fakt jako super. To se musí nechat. jak bych to řekl? Kapota není potřebná. Kolo možná taky ne. Slyším trošku nepříjemný zvuk. To dojedu ještě, ne? Ten zvuk není moc úplně. To dojedeš. Kolo je zbytečný. Pneumatika taky. Ty vole. Aspoň to dojeď. Ať to neberou jako, že jsem se tam dosekal. No. Ale jsem tady, to je hlavní. Tak. Ty ale ty zvuky, ale jako i ty zvuky teďka, protože já se normálně dám venkovní pohled, nečkej, mě to zajímá. Počkej, jestli můžem dát... Když zjistím, čím se přepínají pohledy, tak to možná zjistím. Počkej. A co pohledy, halo? A už to beru, no tak já jsem chtěl vyzkoušet pohledy, no. Tak nevadí, no. Doufám, že mi to dovolí ještě dát ještě jednou. Jo, dobrý. Tak, protože to by bylo na dvě věci pěkně. To ne. První nebo nic. Teď to musíme vychytat i tadyhle na začátku. Vždycky chvilku trvá, než se začnu soustředit. Mi přijde. Jo, teď se to vám zase stalo. Jo, teď se mám zase stalo, no, tady, že bych jel úplně jinam. Ale dobře. Asi tam šlo ještě ta finální zatáčka, protože rychle, ale jako nechci tam sletět, protože to by bylo, obávám se, konec. Taký smyček si tam hodíme, no to nevadí. Sádka, to dodržím. Ale to nedodělá tady na tom místě nějakým, co jsem to dodělával vždycky. Což bylo už někde tady. Ale to je ještě kousek dál. Caution,
4 left short into 5 right, 70. Jo, tady to bylo možná. Jo, to je ono. Dobrý. Jakž tak vyšlo. No, možná jsem to reálně ztratil víc času, než kdybych to nové projel, ale efekt, vypadalo to na efekt hezky aspoň. Jakž tak. Jsem to proved. Tohle lidi se bojím trošku a tady teda taky pár těch situací. No dejme tomu. Krabeneček. Náledí se blíží. Ty vole. To dopadne zase. Tak tady se toho trošku obávám jako. OK, to nevyšlo, jak jsem chtěl teda úplně, ale dobře, no, to se nějak ještě zvládne. To jsem to trošku proprojel, ale to nevadí. Tak co, vyjde to teď hezky? Teď by jako mohlo. To už docela bylo. To už docela šlo. No, popojeď ještě. Dobrý. Tak. Fuh. Tak co, doufám, že budu první teďka aspoň. Je to tam, dobrý. Tak je to tam. Nádhera. Tak. Tentokrát ten můj skoč do pole nedostal svým jménu, to je aspoň dobrý. Ty, ale baví mě to. Baví mě to, jako musím říct. Jak ta fyzika, ta zpětná vazba, je to super, no. Jako mám z toho dobrý pocit, až na tu optimalizaci, ale jako co se tý optimalizace týká, jako musel jsem to hodit na to střední, aby to prostě nedropovalo ve stylu, jako že třeba najdete do vody a dropne vám, to jak bylo u té první mapy. Ale to je prostě hold, že to snad vychytají ještě nějakýma updatama, no, ale jako teď to běhá docela pěkně, bych řekl. A i ty výhledy z těch tratí jako jsou moc pěkný taky. Může, ale jo, Švédsko bude super, pokud tam je sníh jako sníh a ne sníh jako sníh. Tak, to jsem vysvětlil krásně. Co se nahávě na roky ty hry upřímně ani nedíval vůbec, jo. Tak, teď mi držte palce, teď to projde krásně. Aspoň doufejme. Tisíc 60 je minimální váve na rocích. Ty vole, no. Ale jo, tak to by mohlo odpovídat, no. Porčená 2070. To je, jak můžu dát 2070 do porčenu, když mi to není jede na medium. A ještě se občas to dropne, když člověk najede do vody nebo něco takového. Ale tak to je ta optimalizace prostě ještě nedodělaná. Oj, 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 vyšlo to aspoň jakž takž. Ale když netrefím nikoho přitom, tak tam tak třeba budu v pohodě, no.
crest. 30, 4 left of crest. And 5 right. 5 left of crest. Keep in into 6 right. Into slight left. Into 5 right. Short of the crest. 40. And 4 right. Short of the crest. And 4 left. Open and tightens. Through dip. Ty vole, ten most tam, to málem nevyšlo. 40, 6 left, break, 60, 2 right sharp, at junction, and crest, into 5 left, 80. Trošku do sněhu, ale to je jenom měkký sníh. Kamo, z tohle místo, ty vole. To jsou zpátky, dělej. Možná kdybych si to resetnul, tak by to bylo rychlejší, ale dobrý. Dostal jsem se zpátky na trať, to je hlavní. Myslel, že problém provedeme, ale dobrý. Fue. Ten skok, ty vole, tady to radši zpomalím, možná to bude reálně lepší. Nebo jakože, tak trošku jako. To by muselo taky dopadnout úplně dobře. Bylo na dvě věci, ale dobře, no. Až na ten konec to šlo. Fuh. Ale tak to bych měl i první, doufám. Tak. Je to tam, jo, počkej, ještě jeden závod vlastně. A dobrý, jsme tam, ještě jako s náskokem. To je pozitivní. Tak to je, a ještě na druhý projetí, to je dobrý. Ale hele, jako musím říct, že fakt mě to baví teda. Taková pořádná výzva a zároveň je to prostě jako, že ten jízdní model je takový jako prostě, no dobrý, zábavný a přitom dává prostě smysl a tak, no. Ty vole, jsme toho poškodili trošičku víc teda, no. Tak. Jo, ještě nám sněží do toho, dobře, no tak to uvidíme. No, super. To dopadne. Co jsem to provedl? Podej s tím mini, hele, ono záleží, co to je zrovna za kategorii závodu, tady to prostě nejde na tyhle ty. Takže když nám to hodí jako událost v té kariéře, kam to půjde vzít, tak to vezmu rád, ale tady to teďka nešlo. Jo,
Tak uvidíme. Wow, to bylo trošku hodně. Ty vole, já jsem mu rozsekal stativ, no tak to je nic moc, no. Zkus aspoň trošku méně zbytečně podrazovat. Hele, to už mi stalo víc lidí, no, ale já budu rád, když to nějak dojedu, prostě, no. Mně přijde, že to potom prostě, nevím, mě tam vždycky vyhovalo spíš podrazovat víc než míň, no. Hezky. Pěkně. Já tam rád používám totiž to, když se mi pak protočejí ty kola do té zatáčky a já to tam tak jako lehce slidnu. Uvidíme. Moc. Ale dobře. Aj. Takže nebudu koukat doleva, jak tam máme zpoždění nebo náskok nebo ne. Hezky přes závěje. Mám lehkou obavu, že by to moc neprošlo. Česká vlajka zase. Rovou tam víc českou vlajku, když jsem si dal jako, že jsem z Česka, možná. Ty vole. Tenhle závod mě fakt bavil teda. Tak, je pravda, že asi podřezu zbytečně v těch zatáčkách tolik, ale ono mně to přijde, že vždycky já tam se hodím tu rychlost a mě to jako by líp tam udrží v té zatáčce, protože mě se začne prostě rychleji tam protáčet kola a víc se tam jako se tam udržím, že mi tolik neletím ven, no. Nevím, možná používám divnou taktiku, ale přijde mi, že to docela funguje, no. Takže každopádně vyšlo to dobrý. První pozice je tam. Tentokrát, počkej, to bylo na poprvý teďka, ne? Nebo jo? Možná jo? Už teď ani nevím. Myslím, že jo. Je to tam. Slava.
Sláva, sláva. Jak to, že jsme celkově třetí? Jo, há, ono to je celkově jako tým, že jsme třetí. Kvůli těm předchozím vlastně, nebo tomu předchozímu závodu, když jsem tam jednu věc dodělal vlastně. OK, ale pro dnešní videjko z VRCčka to bude všechno. Pokud byste chtěli víc videí, víc dílů, tak tady určitě hoďte like na tohleto video. Hoďte si tady taky určitě odběr, pokud ještě nemáte, aby vám neunikla celkově nová tvorba. Čekujte také popisek videa, kde máte všechny důležité odkazy na sociální sítě, na Twitch, kde živě streamu, nově taky ze streamu teďka i na YouTube, takže můžete čekovat i YouTube streamy. A zároveň samozřejmě máte v popisku videa odkaz i třeba na náš GK.cz e-shop, kde najdete náš merch. Děkuji vám všem za sledování tohoto videa, mějte se a čau.